prosím Svět Kavacka do jednací síně číslo 327. Projekt audiozáznamy ze soudních síní je jeden z největších projektů realizovaných v rámci elektronizace justice a je součástí projektu elektronické jednací síně. Vznikl na základě potřeby ministerstva spravedlnosti pořizovat a uchovávat nahrávky soudních jednání daný platnou legislativou, a to zejména pro trestní řízení. Projekt audiozáznamy ze soudních síní byl kritický z pohledu zajištění finančních prostředků. Tady nám velice pomohl Národní plán obnovy, což je plán Evropské unie, který reaguje na situaci po pandemii COVID-19 a zajišťuje vlastně pro Českou republiku prostředky ve výši až 7 miliard euro. V rámci tady toho Národního plánu obnovy se nám podařilo zajistit prostředky i pro projekt audiozáznamy ze soudních síní a vlastně nám to umožnilo ten projekt vůbec realizovat. Projekt počítá se třemi základními typizovanými velikostmi místností, které definují počet mikrofonů a velikost nahrávací jednotky. První jednací síň, která byla tímto zařízením osazená, byla v roce 2019 a byl to Krajský soud tady v Praze. Na základě čehož se vlastně sesbíraly veškeré podněty a upravil se celkově ten systém tak, aby byl realizovatelný a implementovaný do celého rezortu justice. Systém byl zaintegrován do zhruba 1200 soudních síní na asi 100 samostatných soudů různých úrovní po celé České republice. A tedy po té změně práce v jednací síni je mnohem jednodušší a může to ušetřit až několik hodin v průběhu toho jednacího týdne. To nahrávací zařízení jednak poskytuje výrazně lepší zvukový záznam, se kterým se potom dá lépe pracovat a lépe třeba odstraňovat nějaké nejasnosti nebo řešit námitky proti protokolaci. Hlavní nahrávací jednotka umožňuje nahrávat do 4 samostatných stop, které jsou rozčleněny na soudce, obžalobu, obhajobu a řečniště, což umožňuje identifikaci hovořící strany a zvyšuje srozumitelnost při následném přepisu. V případě toho, že vlastně špatně rozumíte, tak lze tu stopu nebo určitý to stanoviště, například když mluví státní zástupce, se vytáhnou ten zvuk, čímž se vlastně utiší ty okolní zvuky a záznam je potom lépe vlastně slyšitelný. Systém je ovládán z místa protokolující úřednice, a to prostřednictvím softwaru, který je lokalizován do českého jazyka, nebo z hardwarové klávesnice. Zmačknu tlačítko spustit nahrávání. Ověřím si v jednací síni na displeji, že mě svítí záznam a můžu provádět protokolaci. Některé vybrané funkce je možné ovládat také z ovládacího panelku soudce. Můžu využít ty tlačítka plus minus, která zesilují nebo zeslabují zvuk, pokud něco jde do sluchátek. Systém pamatuje na přípojná místa pro připojení mobilního mikrofonu pro handicapované nebo tlumočníky. Mikrofon odfiltroval všechny ostatní zvuky, nasnímal v dobré kvalitě zvuk toho, kdo do něj hovořil, a tento záznam jsme potom využili při znaleckém zkoumání té hlasové stopy a ztotožnění mluvčího. Dále s přípojnými místy pro napojení videokonference či zařízení pro přehrávání důkazů. Skutečně ty videokonference v tuhle dobu díky tomu systému toho člověka dokáží velmi přiblížit, takže já mu vidím do tváře, dokážu si odhadovat, co si myslí, jaké jsou jeho nonverbální reakce, dokážeme mu i promítat listiny. Snadné napojení na videokonferenční zařízení, na ty dálkové výslechy, případně výslechy utajených svědků, přičemž to, co jde do toho systému, tak jde zároveň, tak říkajíc, na nahrávku, takže to velmi dobře slyšíme i my v jednací síni, i je to dobře zachycené na té nahrávce. V případě problému s hlavní nahrávací jednotkou je k dispozici také paralelně pořízená nahrávka ze záložní nahrávací jednotky. Z takzvaného backup rekordéru, který v reálném čase odesílá nahrávky na síť, to znamená, že pokud by se cokoliv stalo, ta nahrávka je na síti. Při ukončení jednání se automaticky vygeneruje nahrávka a vypálí na CD i hned po skončení procesu, aby si jednotlivé strany sporů mohly odnést provedený záznam. Pak mohou sami posoudit, jestli má smysl podávat nějakou námitku nebo nemá. A těch námitek je opravdu méně, než jich bylo v době, kdy to nahrávací řízení nebylo tak kvalitní a ten záznam nebyl tak kvalitní a bylo na ně více spornějších míst. Celková kvalita záznamu je důležitá s ohledem na navazující projekt automatického přepisu mluveného slova na text. S ohledem na poměrně specifické požadavky klienta byla jeho centrální nahrávací jednotka vyvinuta a vyrobena zakázkově. S přepisem mluveného textu do psaného textu jsme se setkali asi už
každý z nás. My ale v rámci soudního řízení potřebujeme, aby takový přepis byl naprosto přesný a dokonalý. A to se nám díky projektu, který spouštíme, myslím, podařilo. Jednotné řešení nahrávání v celém rezortu justice umožní efektivní správu, stejné uživatelské prostředí a jednotnou úroveň vysoké kvality záznamu. Projekt zahrnuje možnost zadání vývojových požadavků na základě zkušeností uživatelů, což přispívá k neustálému zdokonalování pracovních prostředků jednotlivých uživatelů rezortu justice. Tento projekt byl výjimečný tím, že byl velmi rozsáhlý a velmi důležité zde bylo součinnost všech zúčastněných, ať už to byl dodavatel AV Media, kterým bych tímto chtěla poděkovat, ať už to byli moji kolegové z odboru informatiky, tak pochopitelně součinnost kolegů v rezortu, ať už to bylo IT pracovníků, soudců nebo odborného aparátu v rámci rezortu. Se vlastně díky dokončení tohoto projektu dostáváme v elektronizaci justice do 21. století. Jsem moc ráda, že se tento projekt podařil, byť trval 4 roky. Ne všechny projekty je možné realizovat v krátkém časovém úseku. Nicméně i ty 4 roky si myslím, že se vyplatily a že to, co se nám podařilo, že budeme následně využívat a posune to zase tu justici v té elektronizaci o krok dál.